Ukážeme vám, jak se vyrábí railjety pro Českou republiku. A je tady 6 montážních stání pro český railjet. Navštívíme líheň budoucích železničních odborníků. Proč nejde? Nemáš odzáhorováno. A prozradíme vám, jak si zpestřit cestu vlakem. Ty Juro, taky jsi tak zmordovaný jako já? Ani mi nepovídej. Tak aby taky ne, teď jsme to nacestovali, řekni sám kolik. Když to počítám, tak jsme najezdili kolem 4000 km, protože jsme nenatáčeli pouze v České republice, ale taky například ve Vídni a právě teď se nacházíme v tureckém Istanbulu, kde probíhá nádherný veletrh Eurasia Rail 2014, ale v Turecku, Lucie, nezačínáme. To je pravda, začínáme ve Vídni, kde se vyrábí ČD railjety a bude se vám to líbit, to vám garantujeme. V tuto chvíli máme hotovou první jednotku, kterou vidíme zase za námi. Je to teda prvních 7 vozů, první jednotka. Další jednotka je v tuto chvíli na konečné montáži. Máme nalakovanou třetí jednotku a čtvrtá jednotka je vlastně v tom základním montážním módu. ČD railjety. Bylo o nich už popsáno stovky stránek a natočeno hodiny materiálů. České dráhy o nich hovoří jako o další etapě zkvalitňování osobní železniční dopravy. Rychlost, pohodlí a bezpečnost jsou totiž termíny, které jednotky ČD railjet bez nadsázky vystihují. A to je důvod, proč tato novinka na českých kolejích v korporátních barvách národního železničního dopravce poutá zaslouženou pozornost. Ale abychom byli přesní, ona novinka stále ještě není na českých kolejích. Zatím se totiž prohání v rámci testů mezi Linzem a Vídní rychlostí až 253 km za hodinu. Co se týče dodávek, v České republice se objeví ta souprava první na přelomu dubna a května. Ty další potom zhruba v měsíčním intervalu. Díky vstřícnosti výrobce jednotek máme jedinečnou šanci podívat se do vídeňského výrobního závodu, jak se vlastně rodí český railjet. Celým výrobním procesem nás provedli za rakouskou stranu Alexander Almer a za českou Ladislav Pracht. Ty pracoviště jsou rozdělené. Na pravé straně je výroba ocelových skříní, to jsou projekty pro Rusko, český railjet a nalevo hliník. Ono rozdělení výroby je logické. Jde totiž o zcela rozdílné výrobní procesy, které se nesmí křížit. Jdeme tedy do výrobních hal, kde se pracuje s ocelí. V té první vůbec nic nenasvědčuje tomu, že se zde tvoří skříně pro český railjet. Tady je v podstatě začátek toho vlastního projektu. Tady se nacházíme na výrobě ocelových konstrukcí. Zde se vyrábí spodek vozu. Hier werden die Langträger mit Plasma vorbereitet und geschnitten. Takže tady na tom pracovišti se dělí vlastní podélníky, řešou se pomocí plazmy. O kousek dál má plno práce počítačově řízená robotická ruka, která vyrábí bočnice skříní vlakových jednotek. Automat oproti člověku výrobu zrychlil a také se prudce snížila chybovost. Tady se vyrábějí bočnice, v podstatě na robotickém pracovišti plně automatické svařování. Nepoužívá se žádný přídavný materiál, pouze pomocí proudu se přivaří ten plech bočnice k té vlastní konstrukci. A to už přicházíme na další pracoviště, kde rozeznáváme první rysy moderních railjetů. Na tomto pracovišti se ty produkty, které jsme viděli předtím, spodek vozu, bočnice, střecha, umístí do toho přípravku a pomocí materiálu v aktivním plynu se svaří k sobě. Wir haben dann einen Schweißroboter, der die gesamte Wagenlänge dann über die Heftschweißungen in den Wagen verschweißt. A máme tady svařovací robot, který pak přes to přeheftování udělá průběžný svar po celou délku vozu. Hier sehen Sie auch ganz schön dann die einzelnen Heftschweißpunkte von der Seitenwand. Takže tady jsou vidět krásně ty jednotlivé body toho jednotlivého bodování na bočnici. Na nové centrum pro povrchové úpravy o rozloze 8000 m2 se velmi těšíme. Je totiž nejmodernější na světě a veškerou práci zde zvládají 2 roboti. Máme tady všechny technologie v podstatě od tryskání po základ, Kitten, Schleifen, tmelení, broušení, dann den gesamten Lackierprozess. Potom vlastní proces lakování. So, das ist vom Grundlack, Decklack, Chlorlack. Od základního laku, vlastní lak a
lesk Und das gesamte Maskieren von a den samozřejmě i maskování vozu během výroby. Ukázka lakování vozu šedivou barvou byla skutečně zajímavou podívanou. Stejně kvalitně při použití ideálního množství barvy by to prý člověk nezvládl. Tady je hala konečné montáže. Hier haben wir verschiedene Projekte für Straßenbahnen, S-Bahnen und Fernverkehr. Takže tady se vyrábí různé projekty, nejenom pro dálkovou dopravu, ale i pro městskou dopravu, jako tramvaje i metro. Sind auf der rechten Seite danach 6 Montagestände für den ČD Railjet. A je tady 6 montážních stání pro český railjet. Na těchto montážních stáních se provádí ta montáž vnitřku vozu, kabeláž, vnitřní izolace a další činnosti. Všechno to je ruční práce. Poté, co je vůz navázán na podvozky vyráběné v Grácu, míří na poslední pracoviště, kde nemůžeme vstoupit, protože zde hrozí nebezpečí úrazu elektrickým proudem, a tak nahlížíme jen přes oplocení. Tady je kolej pro uvádění do provozu jednotlivých vozů, plus se zde provádí i kontrola jednotlivých vodičů. Diese werden geprüft mittels Prüfautomaten auf Isolationswerte. Takže pomocí zkušebních automatů se zde provádějí zkoušky izolačních hodnot a v podstatě průchodnost kabeláže. Tolik letem světem výroba ČD Railjetu. Všichni se ale už těší na prohlídku celé soupravy, kterou do té chvíle nikdo z běžných lidí neviděl. A jak jsme zjistili, oproti rakouským Railjetům se interiér poněkud liší. Je tady větší důraz na efektivitu, to znamená, máme tam více sedadel než v rakouském Railjetu. Myslím si, že každopádně je to lepší řešení. Začněme od nejnižší, tedy druhé třídy, kde je 394 míst. Ta se liší oproti rakouským jednotkám nikoliv vnitřní dispozicí, ale potahovým materiálem jednotlivých sedadel, který si vyžádali České dráhy tak, aby kopírovali vizuální styl ostatních moderních interiérů národního dopravce. V první třídě, kde je 42 míst, objevujeme kožené nastavitelné sedačky s uspořádáním za sebou anebo proti sobě. Samozřejmě, že nechybí elektrické zásuvky pro napájení drobné elektroniky. Součástí vozu je také bistro, kterému vévodí prostorný bar. Menší zklamání nastalo v business části. 6 ergonomických polohovatelných křesel není totiž odděleno kojemi, jako je tomu u rakouského Railjetu. Ale třeba to lidem, co si za business připlatí, nebude tolik vadit. Uvidíme. Nezbývá tedy nic jiného, než popřát 7 jednotkám ČD Railjet v hodnotě zhruba 100 milionů euro, aby si mezi cestujícími na trati Praha-Brno-Vídeň-Grác od prosince tohoto roku bez jakýchkoliv speciálních příplatků získali patřičnou oblibu. Máme tu krátký přehled zpráv ze světa železnice. Protože hrozí, že se na modernizaci železnic z operačního programu Evropské unie Doprava nevyčerpá až polovina peněz z téměř 400 milionů eur, Ministerstvo dopravy přišlo s náhradním projektem. Do konce roku chce zmodernizovat 335 přejezdů. I tak ale půjde jen o kapku v moři. Pouze křížem je totiž zabezpečeno v České republice přes 4 000 přejezdů. Ministr dopravy Antonín Prachař odkládá na neurčito otevření železničního trhu konkurenci. Padají tak plány, že se do roku 2027 na 24 trasách objeví vedle Českých drah i jiní dopravci. Ministr otevře železniční trh až ve chvíli, kdy budou vytvořeny stejné podmínky pro všechny dopravce. V tuto chvíli by prý byly silně znevýhodněny České dráhy, které financují údržbu nádražních budov, zatímco soukromníci nikoliv. Také je potřeba zřídit nezávislého regulátora drah. Soukromý dopravce Leo Express hledá způsob, jak konečně začít pořádně vydělávat. Jednou z možností je, že by od příštího jízdního řádu začaly jezdit jednotky Flirt mezi Prahou a Košicemi, kde nejsou deformované ceny, jako je tomu mezi Prahou a Ostravou, kde zuří cenová válka 3 dopravců. Leo Express také zvažuje o spojení mezi Prahou a Ústím nad Labem, anebo častějším zajíždění vlaků do Starého Města u Uherského Hradiště. Čína plánuje další zázrak inženýrské techniky. Nejdelší tunel na světě vybudovaný pod mořem. Vlastně půjde o komplex 3 tunelů pro železnici, auta a údržbu. Stavba, která bude spojovat sever Číny s jihem, má být dlouhá 123 kilometrů. Půjde tedy o 2krát delší tunel, než je pod Lamaňským průlivem spojující Francii a Velkou Británii. A náklady 40 miliard dolarů.
Možná si říkáte, co to tu mám za muzejní kousek, i když to vypadá jako vysloužilost. Elektromechanická zabezpečovací zařízení jsou plné provozu na řadě míst České republiky a dokonce na obdobných exemplářích získávají budoucí výpravčí a dispečeři na odborných školách základní návyky. Když totiž pochopíte elektromechaniku, nemáte absolutně žádný problém přejít na plně elektronická zabezpečovací zařízení. Vítám vás ve střední škole elektrotechniky a strojírenství v Praze 10. Mimo řady jiných oborů v naší škole učíme obor provoz a ekonomika dopravy. Nyní se nacházíme v dopravním sále, ve kterém probíhá výuka všech ročníků daného oboru v předmětu doprava a doprava praktický výcvik. Zde se můžete podívat na žáky, kteří staví vlakovou cestu a učí se v reálném provozu řídit vlaky. Proč nejde? Nemáš odzáhorováno. Ono se nenadarmo říká, jednou vidět je více než 100krát slyšet. Teď už to půjde. Studenti na střední škole elektrotechniky a strojírenství v Praze 10 mají to štěstí, že vedení školy přesvědčilo kvalitním projektem hlavní město Prahu a sociální fond Evropské unie, aby zafinancovali dopravní sál, který v České republice prý jen tak nenajdete. Protože spojuje reálná zařízení, která do dneška fungují na českých drahách, a propojil tento systém s digitálním řízením modelové železnice, takže žáci můžou řídit provoz jakoby v reálném prostředí. Projdeme si tedy jednotlivé části dopravního sálu s učitelem odborných předmětů Miroslavem Rýdlem. Tady vidíte naši železniční stanici Citice, která je ovládaná elektromechanickým zabezpečovacím zařízením, kdy tady toto je řídící přístroj, kde pracuje výpravčí, na této straně z hlaví je bubnový klíčový přístroj, na druhé straně, na druhém z hlaví je pákový přístroj vyhybkářský. Tady vidíte pracoviště výpravčího, který pracuje na relovém zabezpečovacím zařízení, který pochází ze 70. let a bylo původně ve stanici Přeštice na Plzeňsku. Tímto zařízením se řídí doprava vlaků ve stanici Adamov. Přemístili jsme se do železniční stanice Babín, která je ovládaná zabezpečovacím zařízením Test, které je navázáno na automatické hradlo a pochází z železniční stanice Dobřany na Plzeňsku. Další možnosti práce v dopravním sále je řízení celého kolejiště prostřednictvím jednotného obslužného pracoviště, kdy dispečer řídí dopravu vlaku na celé ploše kolejiště. Zároveň s tím je promítán obraz z plochy počítače na velkoplošné zobrazení, aby všichni žáci viděli, jakým způsobem a v jakých pozicích se staví vlaková cesta v jednotlivých železničních stanicích. Také vás střední škola elektrotechniky a strojírenství nadchla praktickou výukou. Pokud končíte základní školu a přemýšlíte, co dál, zkuste zvážit, zda by pro vás nebyl vhodný 4letý maturitní obor provoz a ekonomika dopravy. Během toho studia se učíme ty základní předpisy, co vlastně jsou D1, Z1, obsluha vlastně zabezpečovacího zařízení a pak to praktikujeme tady v dopravním sále. Moje plány do budoucna, že odmaturuji, je jít na ČVUT, na obor techniku dopravy a po vlastně absolvování, pokud úspěšně absolvuji ČVUT, tak bych chtěl buď dělat grafikony do vlakové dopravy, anebo dělat dispečera. Vlak 750 odjede z Vítkova ve 12:10. Vítejte v turecké metropoli Istanbul. Je začátek března a v Expocentru se koná 4. ročník mezinárodního železničního veletrhu Eurasia Rail 2014. Ve 3 halách na 17 000 metrech čtverečních prezentuje své produkty zaměřené na železniční technologie, traťové systémy, příměstskou dopravu, osobní i nákladní dopravu, komunikační systémy, výstavbu tunelů, elektrifikaci tratí a signalizační systémy 300 vystavovatelů.
Za 3 dny veletrh navštíví zhruba 25 000 odborníků, ale i laiků, kteří milují železnici. Během 4 let se veletrh Eurasia Rail stal jedním z nejvýznamnějších veletrhů na světě, na což jsou představitelé turecké železnice TCCD, ale i ministr dopravy náležitě hrdí. Pamatuji si, že na prvním ročníku tohoto železničního veletrhu zde bylo 150 vystavovatelů z 10 zemí. Dnes jich tu najdete 300 z 50 zemí. Tato čísla potvrzují, že podpora železnice tureckou vládou je nastavena správným směrem. Přiznejme si, že do roku 2003 nebyla železnice v naší zemi podporována. Nicméně, teď je železnice privilegována a já si myslím, že je to vidět na každém kroku. Příkladem může být nákladný projekt Marmaray, tedy 16 km dlouhý podmořský železniční tunel pod Bosporskou úžinou, který spojuje asijskou a evropskou část Istanbulu za v přepočtu více než 50 miliard korun. Marmaray, 100 yılın projesi. Türkiye'nin 153 yıllık rüyası. Musím z tohoto místa poděkovat turecké vládě za podporu železnice. I když nedávno došlo k výměně ministra dopravy, mám ujištění, že se v nastaveném trendu nic nemění. To, že je železnice u nás na vzestupu, je i dílem zahraničních partnerů, kteří odvádějí skvělou práci. Jsme otevřenou zemí kvalitním dodavatelům, což dokazuje i nebývale vysoká účast zahraničních vystavovatelů na tomto veletrhu. Možná se budete divit, ale Česká republika byla po Německu druhým největším vystavovatelem na Eurasia Rail 2014. Na ploše celkem 466 metrů čtverečních se prezentovalo 18 společností, které by rády navázaly anebo posílily spolupráci s tureckou železnicí TCCD. Mají vůbec šanci? Po tom, co jsem dneska tady zažil, to znamená, mluvili jsme od starosty Istanbulu s panem guvernérem, mluvil jsem krátce s ministrem transportu a s panem generálním ředitelem železnic, tak ty šance a ta chvála na všechny české firmy byla vysoká. Turecko obecně je z hlediska obchodu teritoriem, které je velice zajímavé pro české firmy. Zejména oblast železničního průmyslu si myslíme, že má velkou budoucnost. Určitě ty firmy mají obrovskou šanci tady uspět, protože nejenom to jméno Škoda je tady známá i firma AŽD Praha. A ty dodávky, které tady byly, udělaly velice dobrý dojem. My jsme měli jednání s TCDD a ty byly z té spolupráce přímo nadšeni. Skvělou dynamiku exportních výkonů českých společností do Turecka dokazují suchá statistická data. Zatímco v roce 2008 exportní výkony českých společností přesáhly 13 miliard korun, loni už to bylo za více než 43 miliard korun. Turecko je tak na pomyslné 3. příčce po Rusku a USA, kam čeští podnikatelé nejčastěji exportují. A jak jsme slyšeli, turečtí partneři jsou s českou kvalitou maximálně spokojeni. Není tedy vyloučeno, že by se v budoucnosti mohlo Turecko stát hlavním zahraničním obchodním partnerem českého podnikatelského sektoru. Dnes jsme do rubriky 2+30 pozvali nového generálního ředitele Českých drah Daniela Kuruce, abychom se dozvěděli, co je těší a také štve na české železnici. A na závěr dostane 30 sekund, které může využít, jak bude chtít. Ale po pořadě začneme tím pozitivním. Co vás jako nového šéfa Českých drah těší na české železnici? No tak líbí se mi, že se trošku měníme do větší dynamiky, kupujeme nová vozidla a začínáme pracovat s tarify. A naopak, co vás štve? No tak nemůžu říct, že mě něco vyloženě štvalo, ale spíš řeknu, že to je ta podudržovanost. Poměrně dlouhou dobu se neinvestovalo do železnice a teď doháníme vlastně to tím, že si musíme půjčovat cizí zdroje k tomu, aby jsme dohnali Evropu. A teď máte 30 sekund. Co byste rád řekl k tématu železnice? Železnice má budoucnost. Taky se vám někdy zdá jízda vlakem nudná? Vezměte si stejně jako ilustrátor a spisovatel October Jones z Británie něco na kreslení a pak můžete spolucestující za použití fotoaparátu proměňovat v kreslené hrdiny. Věřte nám, že vám pak cesta uteče, ani nebudete vědět jak.
Ještě, že ten October Jones nepřijel do Prahy, Lucie. Ty bys vypadala jako Minnie a já jako Kačer Donald. No vidíš to, Kačere. Ale na závěr pro vás máme zajímavou soutěž. O co hrajeme, Lucie? Hrajeme o 5 těchto krásných USB měřícího vozu ETCS. A otázka zní, kolik ČD Railjetu bude jezdit od prosince 2014 po českých kolejích. Odpovědi posílejte na e-mail pozorvlak@azd.cz. To je pro dnešek vše. Mějte se pěkně. Těšíme se na vaše odpovědi. Na viděnou. Tady vidíte znova. Možná si říkáte, co to tu mám za muzejní kousek, i když to vypadá jako vysloužilost. Elektromechanická. To jsou takových, já si to vždycky musím... Ty Juro, taky jsi tak zmožený jako já. Ani mi nepovídej. No, počkej, já jsem se soustředila ten mikrofon. Pojď už to dejme. 3, 4. Ministr dopravy Antonín Prachař odkládá na neurčito otevření železnic... Blá, blá, blá.